Srdečně zdravím všechny příznivce zahrady Shibumi. Na tuto neděli 13.10. jsme pro vás připravili přednášku. Přijde k nám opět už po třetí Zdeněk Vémola, který je odborníkem na čínskou medicínu. Tentokrát se budeme zabývat I Chingem, což je prastará čínská věštba. Zdeněk studoval u Michaela Vinogradova a vychází z této knihy. A všichni, kdo by se chtěli dozvědět víc o I Chingu nebo se případně zdokonalit, jestli už ho používají, tak jste srdečně zváni. Od 7 hodin ráno bude meditace jako tradičně a potom společná snídaně a pak už přivítáme všechny, kteří přijdou k nám na přednášku. Moc se na vás těšíme, moc se těšíme na Zdeňka, užijeme si to. Mějte krásný podzim. Naschledanou.